Tak tady výsledek hovoří jednoznačně ve prospěch Třeboradic. Zasloužili si vyhrát, protože byl lepší po všech směrech, agresivnější, důraznější, přesnější herně, přehráli nás a my tam ty problémy prostě jsme nedokázali, jsme se tu hře soupeře přizpůsobit vůbec a myslím si, že jsme byli, táhli jsme za kratší konec tady v tom zápase. Tak myslím, že jsme dneska byli po celý zápas lepším týmem, vytvořili jsme si spoustu gólových příležitostí, soupeř neměl, myslím si, že ani jednu a zaslouženě jsme vyhráli 3-0, myslím, že jsme byli lepší ve všech činnostech a myslím, že výsledek, řekl bych, že výsledek 3-0 ještě milosrdný pro soupeře. No, tak utkání se hodnotí bohužel strašně lehce, Třeboradice jednoznačně dominovali, my jsme předvedli poměrně slabý výkon, takže sportovně musím pogratulovat soupeři k jednoznačnému vítězství. My jsme bohužel neměli téměř žádnou šanci nebo případně střelu na bránu, takže to byla taková trošku hra kočky z myší. No, no tak dnešní utkání si myslím, že Třeboradice se hráli velmi dobře. Hodně jsme kombinovali, drželi jsme balon, myslím si, že soupeř vyjma snad jedné šanci v první půli nic neměl, takže z naší strany takový jakoby dobře sehrané utkání. S poměrně výrazným výsledkem, takže jsme spokojení. Dokázali jsme navázat na ty nepřesvědčivé výkony v přípravných utkáních a to si přenášíme i do mistráků a prostě Není to ideální, někteří hráči málo trénujou a ono to chvíli ještě bude trvat, než se dostaneme do optimální pohody. První lize by po třech kolech už odvolali trenéra, doufám, že u nás tady to nehrozí. Tady v té soutěži může vlastně každý porazit každýho. Už v tom prvním zápase de facto jsme dostali 5 gólů, víceméně z ničeho, teďko nás soupeř jednoznačně přehrál, takže to jsou dva rozdílné zápasy. Určitě nás to netěší, ale tak zápasů ještě dokonce dost a myslím si, že se poškrábem nahoru. Tak máme dobrý tým, chceme hrát nahoře, asi to tak i vyzní v Praze všude, asi jo. My hlavně chceme vyhrávat a když to na konci dá, prostě budeme první, budeme rádi, když ne, tak se nic taky neděje, ale když budeme hrát takhle, jako jsme hráli dneska, tak asi budeme spokojení, lidem se to muselo líbit. No tak určitě potřebujeme silnější kádr, což máme, loni jsme dojeli na to, že nás bylo v posledních 5-6 kol soutěže 11-12 hráčů, měli jsme hodně zranění, čili tentokrát je silnější kádr, početnější kádr a myslím si, že po všech stránkách kvalitnější než loni. Och, těžký to bude samozřejmě, pokud si uvědomíme, o co chceme hrát a jak chceme hrát, tak by to mělo být lepší, jo? Ale zatím se hledáme a nedokážeme si vyhovět, vypomoci na hřišti a děláme spoustu chyb, takže herně se musíme zvednout, po všech stránkách. Já si myslím, že ta soutěž je kvalitní, rok od roku lepší. Jsou tam mladí draví kluci, objevují se a myslím si, že úroveň přeboru už jde nahoru.